Zdravím všichni, jak se vede tady opět Matouš a dneska se spolu podíváme na to, jakou grafickou kartu si vybrat a jestli se vyplatí spíš tým zelených anebo tým červených. Jak už asi název videa napovídá, máme tady všechny grafické karty, které vlastně vyšly v posledních týdnech a de facto měsících. Na mojí levé straně máme RTX 4070 Ti a 4080 a na pravé potom 7900 XT a XTX. Musím říct, že jestli je tady nějaký trend, který sdílejí všechny tyhle ty grafiky, tak je to velikost a váha. Respektive u toho XTX je to váha a ne velikost. Ale zkrátka jsou to obrovský grafiky. K většině z nich dostanete podprný sloupek, který se montuje buď to na PCI Expressový šroubky, nebo pod samotnou grafickou kartu, nebo pod samotnou základní desku dokonce. Ty grafiky jsou obří, jsou opravdu neskutečně velký, dokonce i referenční modely nebývají úplně malý. Já už jsem si tak nějak od té poslední a předposlední generace zvykl, nicméně nečekal jsem, že letos to bude ještě takový náskok. Tady třeba od Gigabyte 4080 je prostě neuvěřitelně obrovská grafika, která zabírá 3,5 slotu, je to obrovská grafika. Ale nepřipadá mi, že by vážila tolik. Naproti tomu třeba tady 7900 XTX je za mě nejlépe vypadající aktuální grafika do takový tý pěkný, tmavý, nenápadný sestavy. Fakt je maličkatá, jako oproti tomu ostatnímu, co tady máme, ale váží podle mě buď to stejně jako ta 4080, nebo možná ještě víc. Ale přitom nezabírá tolik slotů, tohle 2,5 oproti tomu, co máme tady na levé straně. Další věc, která je tady společná napříč všemi grafikami, jsou teploty. Ty jsou tady fantastický, bylo mi řečeno v komentářích, nevím, co na tom pravdy, jestli to pravda je nebo není, že ta výrobní technologie, která je tady použitá, tak potřebuje hezký teploty, proto tady taky máme tak obrovský chladiče, větráky a tak dále. Nicméně napříč všema grafikama máme teploty okolo 65-66, maximálně 67 stupňů, což je naprostá fantazie. Já jsem zvyklý na to, že cokoliv mezi 70-80 se dá považovat za docela dobrý. V tomto případě se mi nestalo, že těch grafik jsem tady měl hodně, nějakých už asi 7-8, že by se teploty dostaly přes 70 stupňů, většinou, jak říkám, jsme se zastavili na 67, a to jak v performance, tak Silent BIOSu, který můžete přepínat na většině z nich na zadní straně. Což jsou fantastické teploty, to se mi moc líbí. Líbí se mi taky spotřeba, což je velice fajn věc, která se nezměnila k horšímu, naopak k lepšímu oproti poslední generaci. Sice ty grafické karty jsou větší, ale mají vyšší výkon a mají nižší spotřebu, což je trend, který by se měl následovat. Nicméně velice rád bych viděl i nějaký menší grafiky s nižší spotřebou. Tam se snad dostaneme 4060, 7800, 600, buchy, co všechno vznikne ještě. Aktuálně jsou tohleto všechno spíše high-endový modely, i ta 4070 Ti se srovnává nebo převyšuje loňskou 3090 Ti s nižší spotřebou, a to výrazně. Takže v tomhletom směru se mi to velice líbí, ne v tom směru té velikosti a té hmotnosti, ale opravdu tady máme skvostný výkon, skvělou spotřebu a výtečné teploty. Méně radostný už jsou potom ceny, a to spíše na straně zelených, což mi nedělá úplně radost. Pokud chcete nejvýkonnější, nejúžasnější a nejlepší grafiku na trhu, tak 4090 za mě zkrátka za těch nějakých 45-46 tisíc stojí. Poměr cena výkon je naprosto šílený, dostanete jak větší sběrnici, tak více operační paměti a tak dále, což ale nabízí i tady ten tým červených, a to za výrazně nižší cenu. Ne teda úplně stejný výkon jako 4090, i když 7900 XTX v některých případech se dostalo na podobný hodnoty jako 4090. Ne ve všem, bylo to spíš jako jedna z 10 her a tak dále, nicméně i tak je to působivý výkon. Když si to projdeme postupně, tak 4070 Ti začíná na 22 tisíc korunách, 4080 to je asi nejhorší poměr cena výkon 33 tisíc korun, 7900 XT se dá koupit za nějakých 25 tisíc korun a potom 7900 XTX za 30 tisíc korun plus minus. To jsou samozřejmě ty nejnižší ceny, nejlevnější modely, můžete koupit od různých výrobců, různý typy grafických karet s různýma chladičema, spotřebou a tak dále, ale ten základní výkon, který dostanete vlastně v referenčním modelu, který deklaruje výrobce, tak tam vždycky budete mít a můžete jít víceméně jenom nahoru. Pokud se podíváme na nějaký základní specifikace, jako je paměť a sběrnice, což jsou jedny z nejpodstatnějších specifikací, zbytek vám tady vypíšu v infografice, tak RTX 4070 Ti má 12 GB GDDR6X paměti, má 192-bitovou sběrnici, RTX 4080 má potom 16 GB té samé paměti, sběrnici 256-bitovou a AMD 7900 XT a XTX mají obě dvě 384-bitovou sběrnici. S tím, že základní model 7900 XT má 20 GB paměti, GDDR6,
a 7900 XTX má 24 GB GDDR6. Musím říct, že v tomto směru vyhrává AMD, protože šířka sběrnice je podstatná pro komunikaci mezi grafikou a systémem. Ta je tady i v tom levnějším modelu vyšší než je na 4080. Vlastně tou sběrnicí se tomu vyrovná jenom 4090. Stejně tak ta paměť 20 a 24 GB oproti 12 a 16. To je docela velký skok, abych řekl pravdu. Některý z nich mají Silent a Performance mod. Já vám doporučuji, nechte si to na Performance. Ta spotřeba se nebude nějak zásadně lišit, stejně tak ty teploty se nebudou moc nějak extrémně lišit. Ten výkon je za mě podstatnější, sice to není takový rozdíl, ale tyhle ty Dual BIOSy na těch generací mi nedávají absolutně žádný smysl. Prostě tam nechte jeden, nastavte to tak, jak to má být a nechte to být. Je to blbost to nějak více řešit do detailů. Koukal jsem, že existují grafiky, kde to dělá nějaký rozdíl více stupňů, ale těch je opravdu málo. V základu já opravdu přepínám grafiky na performance mod a neřeším to, protože co se týče spotřeby a teplot, tak je to víceméně šul nul, úplně to samý. Co se týče výkonu jako takového, tak všechny ty grafiky jsou dělané proto, aby zvládly 3Ačkové tituly ve 4Káčku na více jak 60 frameů za sekundu s prstem v nose, když to řeknu slušně. Opravdu jsem nenašel jediný titul až tak na Cyberpunk. Samozřejmě, že Cyberpunk, jak jinak, který by se na maximální detaily nedostal aspoň přes 60 snímků za sekundu. Některý lows klesaly pod 60, ale to je opravdu 1%, co máte sem tam. Průměrní FPS byly víceméně vždycky na 60 frameů za sekundu. V případě musím říct, že mě překvapily výkonově všechny grafické karty, protože jak už jsem říkal, ta spotřeba je senzační oproti tomu výkonu, co dostanete. Za mě nejlepší grafiky z těch čtyř, co se týče výkonu, poměrce na výkon, je tady 7900 XTX a 4070 Ti. Na 4070 Ti lidi nadávají, protože stojí 22 000 minimálně. Já si taky myslím, že by měla stát okolo 19 000 plus minus 20. Slušelo by to mnohem víc, tato cenovka, nicméně si myslím, že za ty peníze, ze kterých můžete koupit, je to pořád velice dobrá karta. Co je velice špatný poměr cena výkon je 4080. Ta se výkonově staví mezi 7900 XT a XTX, nabídne o cirka 10 snímků za sekundu většinu víc než právě XT, ale o 10 snímků víceméně méně než XTX, s tím, že stojí víc než tady XTX, což je prostě... To je špatně, to by tak úplně jako nemělo být. 4080 je zkrátka špatně naceněná, měla by být pod 30 000 Kč určitě. Myslím si, že tohle se dá do budoucna vyřešit ze strany Nvidia, bylo by to velice fajn, ale v tuhletu chvíli vlastně tyhle ty dvě grafiky dávají tisíckrát větší smysl než tady 4080. 4070 Ti za to si budu stát, to je za mě podle mě úplně v pohodě naceněná. Není to ideální, ale pokud pořád chcete ray tracing a chcete to všechno, co nabízí Nvidia navíc proti AMDčku, tak je to skvělá koupě za ty peníze. Tam, kde stále ztrácí AMDčko nad Nvidia, a to v jakýmkoliv případě, tak je ray tracing. Pokud vám na ray tracingu záleží a budete srovnávat dva modely, které jdou přímo proti sobě, tak tam Nvidia bude prostě vítězit, má to lépe vyřešený. Pokud si nastavíte v Cyberpunku ray tracing na maximum, dáte proti sobě dvě grafiky, jedna bude AMD a druhá bude Nvidia, tak Nvidia si povede zatraceně dost lépe. Osobně to opět není problém, protože ray tracing mě nikdy tak extra nezajímal, respektive nastavoval jsem si ho třeba na low detaily, abych měl nějakou základní reflexi. Jestli je něco, co mi dávalo smysl v případě těch technologií, tak je to DLSS anebo FSR u AMDčka. Je to technologie, která vezme obraz v nižším rozlišení a upscaluje ho do vyššího rozlišení pomocí algoritmu umělé inteligence a tak dále, tak abyste ideálně nepoznali žádný rozdíl. A to, že DLSS 3.0 a poslední generace AMD FSR vypadá naprosto fantasticky a podle mě nepozná nikdo z vás rozdíl. Určitě ne při nějakým běžným používání, maximálně nějaký malý rozpadání textur v dáli nebo nějaký šum ve stínech a tak dále, minimální rozdíl. Určitě ne, pokud to používáte na balance preset nebo něco podobného. Zkrátka ta technologie se posunula opravdu daleko, vypadá skvěle, ale pokud jde o ray tracing, tak tam pořád válí Nvidia. Nicméně to nic nemění na tom, že 4080 je prostě špatný poměrce na výkon. Tečka.
Samozřejmě je to nová generace, jsou to první produkty této generace, takže tady byly nějaké chyby. Nvidia měla problémy se svým napájecím konektorem 12/16 pin, 4 pro komunikaci, 12 pro napájení. Je to nový konektor, který napájí grafické karty, respektive nový, mohli jste ho najít už u 3090 Ti, pokud se nepletu, s tím, že těch 12 pinů ve spod slouží pro napájení a ty 4 pro komunikaci. A pokud máte moderní zdroj, který to podporuje, tak může ta grafika komunikovat s tím zdrojem a říct si, OK, tady potřebuji tolik wattů a tak dále. A mělo by pak dojít k vyváženému napájení grafické karty pomocí jednoho jediného kabelu až na 600 wattů. To zní všechno naprosto fantasticky a skvěle. Nicméně byly tady nějaký ale. Za prvý je to, že ten konektor je opravdu maličkatej. Ty grafiky jsou obří, takže nechápu, proč ten konektor je tak malej. Chápu, že nový standard je nový standard, nicméně mohl se trošku víc promyslet. Ty redukce, co dostanete v balení, navíc způsobí velice levným dojmem a ty jsou z toho důvodu, abyste propojili stávající 8 piny s tímhletím 16 pinem. A co se stávalo zpočátku, a vlastně se to sem tam ještě stane i s nějakýma moderníma kabelama, tak je to, že ty konektory se tavily. Nejspíš je to způsobený tím, že zkrátka lidský faktor, musíte se ujistit, že ten pin docvaknete opravdu precizně, že ten kabel sedí na tom konektoru opravdu rovně, že ten kabel nezatěžujete specificky v nějakém bodě, že ho nikde netaháte, blbě neohýbáte a tak dále, protože pak se stává, že jedna větev dostává vyšší kontakt než ta druhá, pak se přes jedny kabely přeleje víc proudu a tak dále. Ta grafika to nezvládne, respektive ten konektor začne se tavit. To se teďka opravdu velice zmírnilo, vlastně jsem nedávno slyšel jenom o jednom případu a od té doby už víceméně nic a osobně neznám nikoho, komu by se to stalo, ale dejte si na to pozor. Modernější zdroje už mají v základu tenhle ten kabel aspoň z 8 pinů na 12 pin jako vlastní, nebo můžete použít tuhle tu rozdvojku, ale nejlepší je, pokud byste si koupili ideálně nějaký zdroj, který je na to připravený, který s tím bude komunikovat a tak dále. A i tak se ujistěte, že jste opravdu dobře propili tu grafiku se zdrojem. Nicméně, ať se pořád neopírám jenom o Nvidia, na druhé straně taky nebyl úplně růžový start. Nebudeme teďka počítat XT, to bylo naprosto v pohodě. Nicméně tenhle ten model, a mně se to osobně stalo, tenhle ten model XTX 7900 je referenční, celý ten design referenční. Je to krásná kompaktní grafika, je těžká, opravdu moc se mi líbí vzhledově a v počítači vypadala famózně. Na rozdíl od Nvidia se napájí dvěma 8 pinama a bohatě to stačí. Halo, proč tady není 3x8 pin, bylo by to 1000x jednodušší, jenom by se vyměnily grafiky, stejně všichni máme ty 8 piny v počítači. Ale to dáme stranou. Konkrétně tenhle ten model, a myslím si, že už to teďka nebude problém, protože to byl problém první šarže, prvních kusů, který vyšly, tak měl špatnou výparníkovou komoru. Stávalo se tam to, že se moc rychle vypařovala ta voda v té výparníkové komoře, nestihla odvádět teplo a mně osobně se stalo právě to, já jsem si říkal, proč mi tak hučí počítač, co se děje, proč je to tak nahlas a tak dále. A pak jsem zjistil, že hotspot na grafické kartě je někde okolo 109 stupňů. Přičemž teplota grafického čipu byla pořád 65. Takže to byl problém. AMDčko se k tomu postavilo skvěle, vraceli peníze, posílali nové grafiky a tak dále. A už jsem od té doby neslyšel o jediném problému, tam je to vyřešený skvěle. Jak říkám, tenhle ten model konkrétní se mi opravdu líbí, jak je to vyřešený, jak to vypadá a tak dále. Díky té výparníkové komoře si to podle mě může dovolit právě takovýhle hezký design. Nicméně dejte si pozor, pokud nejste opravdu v této skupině lidí, co si koupila tuto tu první generaci, radši si stáhněte hardware info a podívejte se, jaký máte hotspot, pokud vám ta grafika nějakým způsobem víc hučí, pokud máte podezření, že se vám točí větráky víc, než by měly, máte teploty jádra v pořádku, podívejte se do hardware info, tam to uvidíte, tam to najdete a je lepší to reklamovat, vzít si peníze nebo koupit novou nebo dostat novou. Hlavně je všechno v pořádku. Takže mě nová generace grafických karet velice těší, protože tady máme silnou konkurenci na obou stranách. 4090, na tu jsme si recenzi dělali, to je za mě prostě holy grail of grafické karty. Já ji miluju, je skvělá, miluju to, že se vlastně blížíme už i do 8K gamingu. Nicméně, pokud přistaneme trošičku zpátky nohama na zemi, tak tady v této soutěživosti je velice zajímavá nabídka. Za mě osobně mě velice překvapily teploty tady XFX. Nicméně, pokud bych si měl zvolit já osobně jednu grafiku, tak se hodně dlouho budu rozmýšlet mezi 4070 Ti a 7900 XTX. S mým aktuálním setupem bych se spíš přiklánil tady k AMDčku, protože je to pořád vysoký výkon za opravdu moc pěkný peníze. 30 000 korun za tuhletu bestii, to je naprosto ideální poměr cena výkon.
Potom na tom bych šáhl. Nicméně pokud bych měl nějaký setup QHDčkový displej 165 Hz, možná 240, líbily by se mi ray tracingové technologie, mám rád DLSS a tak dále, nebo jsem zvyklý používat všechny ty kodeky, kodery a tak dále, což má Nvidia vyřešení naprosto skvěle, tak bych se přikláněl tady 4070 Ti. 4080, pokud by se dostala na nějakých 27-28 tisíc, pod těch 30 aspoň, tak bych ji asi doporučil taky, pořád je to skvělá grafika, ale Nvidia ji prostě blbě nacenila. Nicméně palec nahoru všem, ty chyby tady byly, u té Nvidia s tím napájením možná ještě sem tam jsou, AMDčko už to vyřešilo, jsou to opravdu moc hezký kousky, líbí se mi, že to je opravdu nová generace v pravém slova smyslu, že tady máme hromadu nových technologií, výkonu, skvělou spotřebu a teploty a tak dále. Za mě osobně opravdu šáhněte po 4070 Ti nebo 7900 XTX. To je ode mě pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, bylo to trošku vyčerpávající víc než obvykle. Pokud by vás cokoliv zajímalo, pište do komentářů, já vám moc rád odpovím. Budu rád za like, odběr a zvoneček. Mějte se fantasticky a zase někdy. Ahoj, ahoj.